Co tady bude nějaká novinka? No třeba taky ne, no. Taky nevím, kde je to čtvrtý hnízdo, sakra. To nemám ani potuchu. Jaký nevypadá, že by něco bylo? Tak jo, ještě jednou tu loď prohledám. Společně s oblečený za toho týpka, co odhaluje ty matriošky a prdím na to. Říkám tak říkajíc, fuck this. Jasně. Jasně, Hanzi. Je mi to jasný. Hans XY blije už od roku 1993. Co tady ten frér? Jo, to je Sugar Rush. Tady v těch dvou jsem byl, ale... Máte nějaký ještě lepšího. Nebo větší verze toho menšího. Tady v těch jsem byl. Pořádně to prodám, tam je medvěd. Tady nikdo není, tady je. Jsou ti special 2, jako special oblečení myslím, a tady byla ta matka těch kouzelníků. Tam jsem, ty jsem spojil já, tenhle už jsem použil. Hanse už jsem objevil. Toho, tomu jsem taky byl. Heleme se. Fancy club, aha. What the fuck? Oh my god. Lol. Jo, teď vás přemaluju, ne? Potřeba bych se do vás dostat. Pytle. Jo, já vám pomůžu, moment. Tady je. Tak a nechám vás přemalovat. To bylo, myslím, tady, že jo? Ne. To bylo dole, patroníč. Hanzi, prosím tě, už to nech. Hanzi, už to není vtipný. Jsem minul schodiště, ups. No tak to je ale hudební vložka. Hledáme schodiště. Blbec, nahoru, vole. No nic, no. To jste jakože neviděli. Klasika. Přemaluješ nás výborně. Tak teď ale vypadá fakt legendárně. Pobive. No to je druhý a třetí si fakt nedokážu představit.
Aha, Omega. OMG. To bylo mačára přes rozpočet. Jak hraje on? No ale fakt, jak jsem říkal, třetí způsob. Nemám ani poněti. Díky. One more time. Oh my god, a jak jako one more time. Chci schovat, zkusit podat, co mi radili. Aha. Jo, takže za toho piráta nějak. A jak se mám dostat do toho piráta? Stávej. No. No. Cracker. Cracker byl je tady Hans. Hele Hansi, třeba je tvoje crackery. Kam šli frajeři? Tak jdem. Počkat. Ale já chci. Proč tady to byste nesměli být namalovaní? Ježišmarja, neříkejte mi, že jsem musel nechat jednoho čerstvého. Jako jednoho nenamalovaného, aby ho mohl. Oh můj bože, nose! Nech se to tady zbavím. Tady pomocí té vody. Jo prdele, to snad ne. To ryžáku. Snad. No jestli jsem se teď právě jakože vysral sám sebe, tak se nasrchu. Moc to nevypadá, že by to fungovalo. No prdele, to snad ne, mi neříkejte. No. Hansi, pojď sem ještě jednou. Možná musí oba dva tam přijít. Aby jako bylo poznat, že jdou oba dva, pojď sem. A já, jakoby ten pirát je s nima. Musíme. Nebo třeba jde sám. Aha. Jo. Yar is the password. Aha. Jo. Yes. Tak kde jsem to skončil? Kolik mi chybí? Mi chybí dvě speciální ty, jo. Tak jdem hledat. Hmm.
Jasně. Jejich profesionální hudba. To je logický, ne? Tak kde jsou? Kde je fire tady? Co když vám budu stát v cestě? Dobře. Tak jo. To moc nevyšlo. Tady nic dalšího speciálního už nevidím. No to je jasný, že ten je speciální. Hanzi, pro boha. Tak ty tady. Ne, tady není speciální, ani omylem. Kuchaři už jsem byl, myslím, ne? Kuchaři už jsem měl. No, to jsem měl. Protože tam jsem, jsem to nějak upravoval, tu, ten kaviár. V tom jsem taky byl. Nikdo special není. Si myslím, že jeden z těch special bude... Možná ne. To je jasný, v kotvě jsem byl. No, tam námořníkovi. Je taky nikdo. Kdyby mohlo být to čtvrtý hnízdo, jako. Tady ten pták chodí tudy, mo. Tady jsem ho zrovna potkal. V tom jsem byl, to je jasný. Tenhle frér byl vše speciální. Aha. Tak počkej, já zkusím jít nějakýho to fréra. Co liská? Ten je dole. Proč jsi tady až dole? Ne, počkej, tady je, myslím. Je to on? Tuhle. Haló. No. Říkal jsi něco o mě, vole? Jo. To je dobře, že jsi byli zrujnovány. Tak teďka ho můžu použít, jo? Jo, to je stejná velikost. Výborně. Jo, a proto má tu červenou skoro na tom od té ruky, na té tváři, jasně. No dobře, a co mi teda chybí ještě? Jeden zasranej, nebo jedna zasraná ta. Kaviat. To stop running water. Thick enough to stop running water. Thick enough to stop running water. Thick enough to stop running water. Thick enough.